Děkuji, určitě, dobrý večer, děkuji. Děkuji. Děkuji, děkuji, určitě. Psali prý v novinách a hlásili v rádiu, že začala topná sezóna. Teda myslím jako ty oficiální teplárny asi. Jak kde, no, tak my, co si určujeme tu topnou sezonu sami, tak čekáme ještě. Ale já myslím, že z tepla se stane ohromně zajímavá komodita. A kvalitní komodita. Jednak ty, co všichni říkali, že budou online, tak já myslím, že pokud zjistí, že v kanceláři je 22, že se rádi přesunou z onlineu ze svých domácích 17 do těch. Ale ono tam nebude 22, ono tam bude 20, no ale dobrý 3 stupně furt, že jo. Pak jsou tam zástrčky v kanceláři. Často. Si dáte pod stůl malou mikrovlnku a pečete kuře na doma potom na večer. Jo, takže jako s teplem, já třeba nechodím moc rád na návštěvy a tak, ale když někdo bude zvát, tak se zeptám, kolik máte doma. Když řekne 22, řeknu, my bychom přišli už v poledne. A i doma to bude mít vliv. I doma, protože no, samozřejmě, pokud je tam chladno, no, tak je dobrý si zvlíct do postele třeba, no, ale nemusí to stačit. Takže hodně obětí nás čeká. Možná to bude krásná zima.